Ne, to já už nemůžu, myslím, že to hlava. To nevadí komu jinému, tak Ty pičový mastry, Pojďme ještě někdo jiný, jo, tohle ty jsi magián, pojď. Takhle svůj dál. No tak tak a jenom takhle, to Ale, chápeš to, prostě, já... Štěpán. Normálně pláví. A prostě ty jsi mě úplně totálně vypasoval. To se bude třepat jak cívce dlouho. Já se si úplně normálně pláví. Ty směješ pořád, ale prostě nebavíš se mnou. A prostě si to chci bát, protože ty jsi úplně dobrý synek. Ale pičovna, jsi úplně na čuráka, jak kdybych byl úplně totální kokor, jakože. Chtěli nálov, no, to chtěl bavit, tam to říkal, že to říká, že to mám k tebe přihlednout, tak já nevím. Já jsem si šel k tobě lehnout a já jsem měl vždycky něžnost pro kluky. Ne, to mi dělal si prdel, já mám svoji holku a my se milujeme, víš. Neboj, si mě to dojde, to jsem si to neznám. Pěkný otázek, víš taky. Ty piče, ty jsi hodně kotvený. Tohle víš, čemu si vůbec směješ? No, vždycky on tak prostě na chvilku a potom už nevím. Bylo se vzpomenu, ale ty jsi docela někde jde. Později si vzpomenu, co ty v člověčku. Ty piče, tohle, kdyby ty jsi věděl, prostě ty nejsi magor, o tebe si jenom lidi myslí, že jsi magor, jak jinak asi nejsi magor, protože bys byl magor. Když bych magor, tak to magor, tak to nějak ne, ty bys byl magor, kdybys nebyl magor a byl bys magor, ne? Magor, tak by měla být prostě magor, ne? A ne, ty nejsi magor, ale ty prostě dáváš lidem najevo, jakože bys se těma nechtěl bavit, prostě. Prostě jakože ty jsi samostatný asi, že? Hodně. Ale jeden, dva stačí, ne? Tak jako. Piče, co to mluvíš, teďka co to dokáže? No tak jako víš, tak to je o terapii. Uživatel lustrek, cíleně. To Břížek jsem dal. Břížek si z toho vyrobil vodní výzku. Oj, tam se poslá. Nebo jak chvíku. Ne, ale Janča, no, to je Lonča. Mama mi pronebal mobil, on mi ho půjčil. Takže já tam nebudu chodit. Jo. Neboj si stavačky nohe, kdybych měl pičo osad v kondomu. Je to tam, reklám. Co rysil, kurva? To samé jo. Co tam se poslal, co se posládáš? Andy, neřekni. Jak ty budeš Andy. dělat, tam vůbec nepřijde, nevím, že to říkáš, že to děláš. Ani Jo, To jsem čekal. jak to vyměnil? A to jsou moje Jak cukle. ti to tvojí žádnost? To jsou moje cukle. Jak to, že to tu není v pořádku? Jak to si dá jde v pořádku? Ty mluvíš Tak tam potom- pro sebe. Piče. Ty mluvíš tam pro sebe, nebo mě to říkám já si, že? No tak, když ti to říkám, když to byl učitel, že normální učitel už by to ne, ty to všiml a už by to říkal, jako. A pičo, vylítalo prostě moc cítivuješ, pičo. Žeš pičo podlové, pičo, nevím kde tam, kurva. Že si žije v Havidově, pičo. V Havidově něco rozbiješ, pičo, nikoho to nezajímá, vole. A tu tady, pičo, Věseníkat, nebo kurva, kde jsme. Tak jo. Tady, víš co, prostě, lidé, že se prostě překřidal metal, pičo, jako že... No, ale ten metal zakýtá, dopadne na hlavu, tak nevím. Ale já jsem to prostě normálně vzal a tak jsem to chtěl Zeradosti, no. A Je to marné. Ten se mi jenom zamával. Ale to je nesmí. Ne. Že ty se jenom chtěl něco naučit. já tam rádi na čem přinesu. Já v tom budu. Michalik tě vyhodí, ve dveří
Michalik, piči.